Vážení cestující, prosíme pozor, dovolujeme si vás upozornit, že provozovatel dráhy, Správa železnic, státní organizace, plánuje do několika měsíců zrušit tyto a další originální znělky v rámci staničních rozhlasů a nahradit je jednotným gongem. Cílem Správy železnic je údajně zkrácení a zjednodušení informovanosti cestujících. Domníváme se, že hlášení i tak lze zkrátit jinými způsoby bez nutnosti odstraňování originálních znělek, jako je pouhé uvádění výchozí stanice vlaku a následujících výhradně přestupních stanic, neuvádění zmatečných čísel u osobních vlaků, neuvádění dopravců ve stanicích s provozem vlaků jediného dopravce a tak podobně. Pokud se i vám nelíbí přístup Správy železnic s reorganizací staničních hlášení, můžete svůj nesouhlas vyjádřit podepsáním petice. Odkaz na ni naleznete v popisku pod videem. Vyjádřit svůj názor můžete i v komentářích. Místní znělky podle našeho názoru ke stanicím patří, charakterizují místo, kde se stanice nachází. Nádraží pro spoustu lidí znamená vstupní bránu do celého města a my si nemyslíme, že by ji měla charakterizovat znělka spíše symbolizující pražské metro. Děkujeme za pochopení.